Dámy a pánové, vítám vás u takového velice rychlého DIY videjka. V tomto videu si ukážeme, jak udělat low cost kouřový test těsnosti sání. Spočívá to v tom, že vy pustíte kouř do sání a zjistíte podle toho, kde vám to kouří, prostě kde to uniká. K tomuto low cost testu budeme potřebovat dvoutaktní motorku a nějakou hadicu. Hadicu takhle pospojujeme. Je teda podstatný vlastně někam do toho vedení pustit kouř a zacpat přívod jako tady tu váhu vzduchu. Takže odmontujeme váhu. Místo váhy tady namontuju tady ten kit. Xlu kitu. Teďka tady vypojíme z posilovače tuhle hadicu. Do posilovače přivedeme tady hadicou to tak. Takže trubka, tady další trubka. Tak, tady vončo, teď nastartujeme mašinu. A co to bude dělat? Kdyby dávala pozor, to vybouchne. Jak se to tady vysvětloval? Nespadne. Teď už jsme úplně skoro u konce, to už nesmíme teď odejít. Ty proč jak stará paní. Takže dotáhl jsem tady tu sponu, jednu. Tam to trošku kouřilo. A teď už to asi vypadá těsně. Aha. Jo. No takže jsme viděli, že byla možná prostě povolená jenom tady ta spona. A to je celý. Takže teď víte, jak se dělá kouřový test v domácích podmínkách. Maria. Co se děje?
blbnou. Jsi blbnete. To je dobrý zatáčce, no. Oko? Hej, to je dobrý lano? Ne, já nevím, zkusím, nebudem vidět. To je jako i prdělá to lano, nepraskne ho? Ale to asi by nemuselo, to možná půjde. Nemám dát to svoje vyprošťovací lano? Spíš nemám tam dát. Počkej, to půjde. No, jak chcete, dobrý. Ach, Joši. Vy si nedáte říct, že? Počkej, to půjde spravit, ta guma. Už ti neuchází. Ne, už to je jenom ventilek. Jo? Tak ho utáhni, ne? A máme utahovák? No. Počkej, pojď ven, halo, asi na autu. Co blbnou tady na rovince? Jsi zamkla? Ne. Je, yeah. A to bude vyrovnat. No, to nejde kam, ale já nedojedu dom, víš, mě to dřilo. Je takhle. Tak, ne, to vezmeme ten háček z toho lana, víš? Jo. A vytáhnem to. Mám mi zavolat, ať jdou semka? Já třeba nevím ani, o co jsem si dal do rypáku. A proč bouráte do stromu, vole, na rovince? A do rypáku jsi rameno, vole. Do rameno? Jo. Aha. Do rypáku. Ježiš, tak byste tam museli dobře lítat, vole. Jo, brutální, my jsme jeli se zatáčky právě a tady jsme za nějaký... Ne, to bylo tenhle, ne? Ne. Tak jedem 5 kilometrů, třikrát přes ruši. Ne, on už to vzal tam dvakrát. Třikrát vlastně. No, jsem přetočil. No, viděl jsem, že se otáčí. Ne, to ne. Už do vesnice to vzal zas obřeh. Hej, jo, dívej, ten velký. Ten obrovský. Jo,